Já moc děkuji Hance za úvod, který byl výborný. Já jsem si úplně vybavil, jak se uvádějí ty sportovci. A vzadu už se nám připravuje další borec. Každopádně děkuji za to, že jsem tady mohl s vámi být. Já jsem, přiznám se, poslouchal jenom kousek řeči svojí předřečnice, která mluvila o únicích osobních údajů a o tom, co má ta organizace dělat, když k tomu úniku dojde. A já na to volně navážu s těmi whistleblowery, protože může dojít k tomu, že ta organizace má nějaké nedostatky v tom zabezpečení nebo jiné nedostatky v oblasti kybernetické bezpečnosti a neřeší je. A nebo dokonce k tomu úniku dojde a ta organizace přesto, že podle GDPR je povinna ten únik nahlásit, tak to neudělá. V tu chvíli může nastoupit ten whistleblower, čili nějaký insider, člověk, který v té organizaci pracuje, nebo je s ní nějak spojen, za chvíli si řekneme, že nemusíte být nutně zaměstnanec, byť většinou to zaměstnanci jsou. No a ten člověk učiní oznámení o tom, že vlastně došlo k protiprávnímu jednání. Jo, tím se vlastně problematika whistleblowingu propojuje s tou problematikou kybernetické bezpečnosti. Nicméně samozřejmě to oznámení se může týkat i jakéhokoliv jiného protiprávního jednání. A nyní přistoupíme k prezentaci. Tady vidíte, jaká je právní úprava. Je tam nějaká směrnice Evropského parlamentu, která byla transponována zákonem o ochraně oznamovatelů, který vlastně řeší komplexně problematiku whistleblowerů a jejich ochrany v našem právním řádu. To je toto oznámení. To je celá zásadní pojem. Oznámení je... Zajímavé je, že už jen ta definice. Oznámením se rozumí oznámení. Jo? No, to bychom jako asi... Je to trochu definice v kruhu. Je to prostě oznámení fyzické osoby obsahující informace, které naznačují, že někde mohlo dojít k protiprávnímu jednání, které má znaky trestného činu nebo přestupku. Jo, takže zaměstnanec nebo jiný spolupracovník se doví, že při zpravidla při činnosti té organizace dochází k nějakému protiprávnímu jednání a oznámí to. Musím vás, jak už jsem říkal, nemusí tím oznamovatelem nemusí být zaměstnanec. Může to být dobrovolník, může to být nějaký člověk, který pracuje takzvaně na IČO, čili na základě občanskoprávního kontraktu, nějaký dodavatel, v podstatě dodavatel, jo. Může to být dokonce i neúspěšný uchazeč o zaměstnání, co říkám. Protože ten whistleblowing samozřejmě má svoji světlou i temnou stránku a protože lidi nejsou nikdy jenom bílí nebo jenom černí, tak se samozřejmě zneužívá. No. A tím se zase dostáváme do ranku vlastně IT, že jo, která organizace nemá nějaký máslo na hlavě, pokud jde o licence. Jo, celkem čehokoliv. Je jich mnoho, z mojí zkušenosti, spousta. A samozřejmě i tohle je prostor pro ty whistleblowery a ten whistleblower samozřejmě nemusí být vždycky veden jenom dobrými úmysly. Jo? Tak, jak se podává oznámení? Existují prosím nás tři způsoby. Pomocí vnitřního oznamovacího systému té organizace, to si popíšeme, přímo ministerstvu spravedlnosti, které je nadřízeným orgánem a stará se o dodržování toho zákona. A pokud tyhle ty dosavadní postupy nevedly k nápravě, tak je možný to udělat taky zveřejněním. Jo, to znamená, on se nějakým způsobem domáhal, ten whistleblower, řešení v rámci organizace, nebylo mu vyhověno, může zveřejnit. Pak je tam ještě možnost vlastně zveřejnění toho oznámení ve chvíli, kdy tam hrozí nějaké přímé bezprostřední závažné nebezpečí. Jo, hrozilo by tam třeba ohrožení života lidí nebo závažné ohrožení životního prostředí a nebyl by často řešit pomocí toho vnitřního oznamovacího systému. Jo, i v tomhle případě. Ale samozřejmě, prosím vás, tenhle zákon nijak nesupluje třeba oznamovací povinnost z hlediska trestního zákona. Jo, pozor na to, protože u některých závažných trestních činů má každý, kdo se o nich dozví, o tom, že se páchají nebo že hrozí oznamovací povinnost, která samozřejmě je úplně mimo. Tam se oznamuje jiným orgánům a tohle to jí pochopitelně neřeší. Tohle je specifický oznamovací systém. Tak, co je velmi zajímavé, ten oznamovatel může být vázán nějakou mlčenlivostí, jo? Třeba bankovním tajemstvím, nebo mlčenlivostí podle daňového řádu,
nebo mlčenlivostí podle pracovně právních předpisů, podle svojí pracovní smlouvy nebo jiný smlouvy. A ten zákon o ochraně oznamovatelů obsahuje prolomení té mlčenlivosti. To znamená, pokud to oznámení je nezbytný, tak on není vázaný tou mlčenlivostí. Takže třeba bankovní úředník standardně nesmí prozrazovat nic o pohybech na účtech klientů. Ale tady ta mlčenlivost je tady prolomená v zájmu vlastně toho, aby se to oznámení dostalo tam, kam má, aby on ho vůbec mohl učinit. Neplatí to pro jakoukoliv mlčenlivost. Jsou typy mlčenlivostí, které v právním státě prolomit nelze. Jo, je to mlčenlivost třeba notářů, advokátů, soudců, exekutorů, obecně teda lidí v justici. Nelze takhle prolomit, já nevím, zpovědní tajemství u kněží. Jo. Nelze takhle prolomit mlčenlivost při poskytování zdravotních služeb. Jo. Ale ta třeba smluvně převzatý mlčenlivosti se prolamují. To je důležitý, protože dejme tomu externí ajťák má s vámi smlouvu, no, s organizací má smlouvu, vnímá smluvní pokutu pro případ, že by porušil mlčenlivost. A tohle ustanovení říká, i když tam ta smluvní pokuta je, tak tu mlčenlivost můžeš porušit a nehrozí ti ta sankce. Jo? Protože si oznamovatelem, samozřejmě za předpokladu, že to oznámení je důvodný, prosím vás. Jo? Ne v případě, že to oznámení je zjevně prostě nepravdivý. Tak, další důležitou součástí toho celého systému je, že oznamovatel ani osoby mu blízký nesmí být vystaveny odvetným opatřením. Ta odvetná opatření ten zákon definuje, my tím nemáme čas na to všechno jako popisovat. Ale jde v podstatě o to, že zákon zakazuje, aby se tomu whistleblowerovi za to stala v rámci té organizace nějaká újma. A ta újma je dost široce formulovaná. Nesmíte mu vzít odměny, nesmíte mu zakázat, já nevím, vzdělávání, nesmíte mu zrušit dovolenou, jo, takový různý věci. Prostě on je proti tomu chráněn, jo, a dokonce má právo na přiměřené zadosti učinění, včetně případně i náhrady, jako v penězích, v případě, že by k tomu odvetnému opatření došlo. Zase, nevztahuje se to na vědomě nepravdivá oznámení. Tak. Tak. Petře, jenom no, máme poslední minutku, jo? Ano, je mi to jasný. Vnitřní oznamovací systém, ceně asi trošku přetáhnu. Vnitřní oznamovací systém, prosím vás, vnitřní oznamovací systém je to nejdůležitější. Pokud máte víc než 50 zaměstnanců, nebo jste veřejným zadavatelem, to znamená, jste příspěvková organizace, nebo jste byli jinak zřízení krajem, nebo obcí, nebo městem, máte povinnost vytvořit nebo zavést vnitřní oznamovací systém, který slouží k tomu, aby ty whistlebloweri mohli podávat ta oznámení. Jo? Vedením toho vnitřního oznamovacího systému můžete pověřit třetí osobu a máte-li méně než 250 zaměstnanců, můžete ten vnitřní oznamovací systém s někým sdílet. Jo? To znamená s jinou organizací. Tento vnitřní oznamovací systém je základem ochrany těch whistleblowerů, protože vy tam musíte určit takzvanou příslušnou osobu, která odpovídá za vyřízení podnětu toho whistleblowera. Čili ona to jeho oznámení přijme, ona ho vyrozumí o tom, že ho přijala a vyrozumí ho i o výsledku toho vyřízení toho oznámení, jestli to vedlo k nějakým opatřením a k jakým a tak dále. Jo? Poslední věc, myslím, dvě. Jedna z nich je utajení identity oznamovatele. Ta příslušná osoba, která spravuje ten systém, musí utajit identitu toho oznamovatele. Může to oznámit jenom oprávněným orgánům veřejné moci, třeba policii, ale tu osobu o tom musí vyrozumět, toho oznamovatele. A úplně poslední věc, máme tam nějaké sankce, až 50 tisíc u vědomě nepravdivého oznámení, až 1 000 000 u povinné osoby, která poruší nějakou povinnost. A vlastně ještě omlouvám se jednu věc důležitou. Tahle ta moje prezentace je jenom vlastně, abych tak řekl, ochutnávkou něčeho jiného. A sice v listopadu budeme v rámci AVPO na toto téma dělat webinář. Koná se 29. listopadu a můžete se na něj přihlásit na stránkách AVPO.